na pole, kopka, tady na vás. No, nechodíte. Tak. A říkám si, tada, to jsem, to by mi to tady takhle ten vítr rozfoukal na cestu a do lesa musím to svázat. Zkusím to svázat do snovu po třech. Vůbec mi to nedrží, zafoukám zrovna takový rychlej víc. Tak jsem si už vzal pořádný provazy. Říkal jsem, tak to zkusím do snopu po pěti. Takovou velkou stavbu a tam bude 19 klasů.